Rožnovští zastupitelé dali zelenou přípravě stavby kulturního centra. O potřebě takovéto budovy se ve městě mluví více než 20 let. Od Lonska se tématem zaobírá i speciální pracovní skupina, která řeší potřeby Rožnova do budoucna. Předmětem celé té, toho závěru, který jsme od té pracovní skupiny dostali, bylo, že největší potřebou pro město Rožnov je sál 350 osob. Zhruba bavíme se o o sálu, který by měl být určený hlavně k divadelní produkci, k různým setkáním. A potom je to druhý malý sál, který by měl zároveň sloužit i jako kino, i jako řekněme, malá divadelní scéna pro 100-120 osob. Do nového kulturního domu by se mohl přestěhovat i té klub kulturní agentura a vzniknout by mohlo nové kino s trojrozměrným promítáním. To současné je v dezolátním stavu a řeší se, jestli je opravit nebo zbořit. I na to chceme získat odpověď tou Urbanistickou soutěží, která jasně vydefinuje, jestli na té ploše, kterou máme k dispozici, jsme schopni tu stávající budovu do tohoto záměru zakomponovat nebo ne. Právě na místě současného kina a v jeho okolí by měla nová budova vyrůst. Stavba by podle aktuálních předpokladů mohla přijít na 100 milionů korun. Podle harmonogramu, který zastupitelům předložil starosta Holiš, by mohlo být hotovo do konce roku 2019. První investice fyzická, pokud by se vše řádně dařilo a město by se dohodlo a v každém dalším rozpočtu by tyto peníze si chystalo, tak se bavíme o termínu 2018 druhá polovina roku, kdy bychom tyto peníze začali čerpat. Od kulturního centra samozřejmě očekáváme důstojný prostor. Pro kulturu, protože dneska v Rožnově nikde není. Nové centrum by nabídlo i prostory pro pořádání kongresu a přilákalo do Rožnova další turisty. Větší koncerty, představení divadel a plesy probíhají v sále společenského domu i v kině. Podle pořadatelů akcí účinkujících a některých návštěvníků nejsou tyto sály vyhovující.